Největší knihkupectví v Praze 7, knihkupectví Letná, které sídlí jenom pár kroků od Strossmayerova náměstí, zde zahájilo tradici představování nových knih. 20. listopadu 2013 zde poprvé v literárně hudebním pásmu prezentovali svá díla mladá autorka Martina Bittnerová, která přečetla úryvky své poslední knihy s názvem V průšvihu. Rozhodla jsem se veřejně oznámit, že chodím s Lolou. Lárn se zrovna cpala koláčky z vysušené bramborové kaše a málem se zadusila, protože jí překvapením kus uvízl v krku. Dok k ní přiskočil a začal jí bouchat dozad, aby nabrala dech. I ostatní to hodně šokovalo. Nejvíc Litu. Fakt jo, divila se. Už je to fakt, zazubil se os, sehnul se ke mně a dal mi především pusu. Zastyděla jsem se. Jsem autorkou 4 knížek, 2 jsou literárně historické a 2 jsou tedy beletrie. A ta poslední se jmenuje V průšvihu, tady držím před sebou. Jedná se o sci-fi příběh a ta hrdinka v něm se rozhodne nebo touží potom, aby dostala něco jako k Vánocům lidské mimino. Jí se tedy splní sen a dostane to miminko a v podstatě se neuvědomuje, co všechno jí s tím dítětem čeká. Tím, že je 13, tak si neuvědomuje vůbec tu zodpovědnost a je pro ní samozřejmě velice těžké zvládat tu péči o dítě a do toho se čím dál tím víc komplikuje vztah jejich rodičů, který se teda nakonec rozpadne a ještě je tam jedna linie příběhu, kdy samozřejmě ta hrdinka je tajně zamilovaná do chlapce, který chodí o třídu výš. Je to bratranec její nejlepší kamarádky a ten, když ji uvidí s tím dítětem, tak mu připadá velice nezajímavá a je z toho samozřejmě smutno, ale nakonec se jí podaří s ním nějakým způsobem dát dohromady. Dvojice autorů Monika Petráková s Filipem Čenžákem, který večer doprovodil hrou na kytaru a zpěvem, představili knihu heslo Jazz Dog. Did you cry? Did you lose your whole life? So don't ask me how I am, 'cause road to nowhere, it's all I am. I'm running away. Zamiluješ si mě hned, jsem zlatíčko. Srdce si můžeš zlomit sám, to tak rychle nestihnu. A zabít se? To je nejsnažší, v téhle době to chceme snad všichni. A nebejchlý návod, jak si ze života udělat peko. Ale jinak jsem úplně normální a fakt na ničem nejedu. Chtěli bychom vám představit naší novou knihu, heslo Jazz Dog. Je to naše první společná kniha, jinak moje 4. kniha, Filipova úplně první. A v létě mu vyšla taky básnická sbírka Jsem šťastný. Heslo Jazz Dog je kniha, která vypráví příběh dvou mladých lidí, kteří se seznámí díky sociální síti, která jim dává tu možnost využít anonymity. V běžném životě by se pravděpodobně nikdy nepotkali, měli by vůči sobě pravděpodobně předsudky. Hlavní hrdina Eric Silver je rocker a Julie je redaktorka v nakladatelství, takže je to trochu střet dvou odlišných světů. Jelikož Eric je hudebník, tak jsme se rozhodli, že není to jenom opičiná kniha, ale součástí knihy je i CD, na kterém jsou Ericovy autorské skladby, které tvoří v průběhu knihy. Kniha heslo Jazz Dog je psaná dnešním jazykem mládeže, takže ji určitě doporučujeme všem, kteří chtějí dneska rozumět mladým lidem tomu, jak mezi sebou komunikují a chtějí být in. Určitě je to dobrý vánoční dárek jak pro mladé lidi, tak pro všechny, kdo se chtějí dostat do světa a mysli mladých lidí. Do konce tohoto roku chystá knihkupectví Letná ještě křest detektivky Ivety Svobodové, Stíny minulosti, pokračování případů emeritního Poldy.
Role laskavých kmoter se ujmou Leona Machálková a Pavlína Savard. Moderuje Tomáš Křikava. Nejenom milovníci detektivních románů jsou zváni do knihkupectví Letná v úterý 3.12.2013 v 16 hodin. Podobné akce chystá knihkupectví Letná i v příštím roce.